Můžeš, per ho tam. Čum, vole, svačina. Jo. Masa. Tady si bulka. Víno. Co mi rok jsem jíst? Máš to. Zase 15 minut. Dobré peníze. No, jde. Tady máš, ne? Nevíde. Tak by to stalo, Řekněme se, co dělají kluci. Bacha, čas nám něco uvíte. To hodí. A kameru. To je pátě. Co děláme? Tohle dělá koláč. Jo. Stejky. Je, jsou pěkný. Jdu jaký ochutná. Děkuju. Peťa tady vaří co? Ty krásně? To je... Já mám problém s tou... To je jaký moc dýchne? To je na kary, ne? No. To smrdí, lepší jsou ty naše stejky. Jo. Tomu bych rozuměl. Hele, kluci, máme to asi nejlepší. No. Protože ty mají syrový stejky. Mají nějakou hnusnou polívku na kary. A protože oni už to krájí, ještě to nedali od krouby. Znáš ten recept, ne? Krájí ty 3 dny starý housky. On je krájel 3 hodiny a měl si lepší. Já jsem tam ingredienci, která to dostali naprosto. Hodí do otevřeným ohni. To je bushcraft tohleto, tyhle. To je bushcraft.